Je hned je připraven a startujeme. Našel si tam skulinku, že nemusel do vody. Využívá pluské trati, že může jet smykem. Ano, je tam ve vodě. Doufám, že máme četné fotografii. Bčko, výborně. A teď čekáška C, jako zvolí variantu. Ano, tu krátkou a těžkou. Takže zřejmě jsme svědky té nejkratší varianty. Samozřejmě tam skočí, s tím jsem předpokládal. Šup. A pojďme ven. Přesně tak.